V dnešní epizodě Policie v akci budeme řešit záhadu zamknutých dveří. Došla jsem na nákup, že udělám oběd a přítel najednou mi neotvírá vůbec dveře. Božku, otevři! Otevři ty dveře! Uvidíme, jak může skončit obyčejné odmítnutí. Tuhle slečnu znáte? No, ne. Já jsem v životě neviděl. Ne. Proč bych si to vymýšlela? Já bych ráda, aby se tohle řešilo. Tohle nemá cenu. Odhalíme, kdo se minul povoláním. Jste městský policista nebo ne? No, vidíte, jsem. Nevidím žádnou zbraň. To nevadí, ne. A posvítíme si na své rázné řešení rozvodových tahanic. Podívejte se, je to normální? On se úplně zbláznil. Patří mě půlka majetku, takže půlka dělím majetek. Delta 100. Máte u sebe nějakou zbraň? Pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Policie v akci. Ochranná služba policie poskytuje osobní ochranu trvale chráněných ústavních činitelů České republiky a také osob, kterým je podle mezinárodní dohody poskytována ochrana na území České republiky. To praporčík Jiří Macoun a podpraporčík Petr Zima chrání především bezpečí nás, běžných občanů. My jsme včera koukali na Lvýho krále před spaním. On na to kouká hrozně rád. Jo, Rufus. Delta 105. Asi pro nás, kámo. Asi, ale no. 105? 105, koť mi ulice Wiesenthalova 10 na Praze 5. Oznamatelka uvádí, že jí přítel nechce pustit do bytu, tak se mi tam zajďte podívat. Děkuju. Delta 105, já ti rozumím. Rozuměl jsi? Co se mezi partnery asi odehrálo, že muž nechce ženu pustit do bytu, to se s Deltou 105 za okamžik dozvíme. Kde to necháš? Tady, ty předeš nohy. Jo, dobře. Jdem. 105 na místě. Dobrý den. Vy jste volala? Dobrý den. Ano, to jsem volala já. Tak povídejte. Došla jsem na nákup, že udělám oběd a vracím se domů a prostě přítel najednou mi neotvírá vůbec dveře. Já nevím, jestli tam někoho má, i když se teda pochybuju. A to už se to někdy prostě stalo, nebo to je normální, že se takhle nepouští tě do bytu? Ne, je to poprvé, no. Jo, a s přítelem vycházíte? Úplně v pohodě. Takže to, že se nechápete to zkrátka. Ne, nechápu vůbec, co se mohlo stát. K podobným věcem, kdy jeden z partnerů nechce pustit druhého do bytu, tak dochází spíše v noci. Přes den je to spíše ojedinělé. Co vás asi bojí? Proč by se mě, pane Bože, bál? No to nevím. Božku, otevři! Bořek. Bořek, stavitel. Otevři ty, jsou tady policajti. Otevři ty dveře! Bylo nám opravdu hnedka z místa jasné, že nějaké vztahové problémy tam jsou, ale zatím jsme neměli specifikováno, o co vlastně přesně jde. Policie, otevřete! Neotevřu. Neotevřete. Prosím tě, nedělej blbosti a otevři ty dveře. Já se jí bojím. Nemusíte se bát, my jsme tady spaní, takže v pohodě. Otevřete ty dveře a ať tady neděláme show pro sousedy. Ať jde dál. No ona je dál. My půjdeme taky dál. Přestaň dělat ty šaškárny a otevři ty dveře. Počkejte. V pohodě. Když vlastně dotyčný muž otevřel dveře, když zjistil, že vlastně jsme na místě i my, tak první reakce byla taková, že jsme na muži viděli nějaké škrábance a podlitinu pod levým okem. V bytě je kdo ohlášený trvalé byte? Boba. Takže můžeme jít dovnitř asi, ne? Nebudeme tady dělat šaškárnu pro sousedy a... Dobře, no. Prosím, slečno. Můžeš mi říct, co to má znamenat? Co to má znamenat? Vidím, že jste nějaký poškrábanej v obliči. Tady... To, že tady upadneš, tak jako za to můžu já. No, kdo mi dal tu ránu, když se odcházela? Jakou ránu, je pravda, že to nevypadá moc na to, že by pan upad. Jsme na ránu, tak já zavolám, tady na lednici. Sama na sebe policajt, je mi blbě, tady jak jste poškrábanej, je vám blbě. Ano, tak prosím. Já zavolám záchranku na místě, co vy na jo, to? Jo, určitě. Jo, dobrá. Jako... Já jsem se prašil tu lednici. Do toho. No, ale jako teď to není den, aby jsme se nepohádali. Tam se máte někde doklad totožnosti? Jo, kažte nám doklad. Dle předložených dokladů jsme si obě dvě osoby zlustrovali, zjistili jsme si, že po nich policie nepátrá a začali jsme na místě řešit celý případ. Přijede záchranka, odvezou vás pravděpodobně. Vy se pak dostavíte na místní oddělení s lékařskou zprávou. A rozmyslíte si cestou, jestli budete chtít něco podávat, nějaké trestní oznámení, jestli to budete chtít nějakým způsobem řešit.
Pane bože, je to úplně normální. A nebo to můžete... Kočkujeme, ne? No jestli se kočkujete. To se čistá kočkování, se na mě podívej. Tak pane, teďka ještě mluvíme s kolegou. Takže si to rozmyslíte, co jak bude dál. V některých případech vlastně ty poškození, co mají nějaké zranění, tak nechtějí volat na místo záchrannou službu a to už je pak v naší kompetenci, kdy my rozhodneme, jestli opravdu je to zranění tak vážné, že vlastně je potřeba ošetření od záchranné služby nebo lékaře. Pán tady má nějaký škrábance a podlitinu v obličeji. Stěžuje si na bolesti. Ale tadyhle mě prostě dalé ráno, když odcházela. Pane. Spat jsem tady na lednici s pánkem, ruka mě bolí. Teď spíš na zvracení, se venujte tady záchranářům. Jsem seděl celou dobu, jsem si dal trošku vody, ale... Když vlastně proběhlo prvotní ošetření od záchranářů dotyčného muže, usoudili to, že bude nejlepší ho převést na rentgen a zjistit opravdu, jestli nemá otřes mozku. Proto dotyčného muže poučili a vzali si ho do sanitky a jeli do nemocnice. No já s tebou nic ještě nebudu, já se radši odstěhuju. Vy s námi pojďte k autu, nadiktujete nám kontakt na sebe, já vám tam vrátím občanský průk a se půjdete si po svém. Nestojí za to, za ty nervy. To jsem byla paní, jo? No a ty kdo jiný? Vík já každý... Dělám, jsem furt v práci, dvě práce mám. Bez komentáře. To je furt něco, i se to nelíbí. Co se vám stalo? No ale zase mě napadla, znova. To vám znova. Můžu říct. Ne, pořád dokola. Vám to může posoudit, že mě mlátí, to ví sama. Co to pět, jsou se tady dropí za scény, to už není normální. Andreo, prosím tě, co mluvíš, tady hlavně ten čokl tvůj tady pořád žve na celý prosím tě, co seš na toho čokla, naposled si ho nakopla. Prosím tě, ty seš normální i normální žena venčila svého psa a potvrdila nám verzi vlastně poraněného muže, že k hádkám a napadání dochází častěji. Kdyby bylo potřeba vás vyslechnout celý ty věci, tak vy budete určitě, nebo určitě, jste tady, můžete. Vy víte tady. Vidím nahoře nad něma. Super, tak já vám vrátím ten doklad. No i pojďte k autu a nadiktujete nám to telefonní číslo. My vám teda zatím děkujeme. Není zač na shledanou. Pojď. Pokud si muž za cestu do nemocnice a zpátky k nám rozmyslí, zda podá na svoji přítelkyni trestní oznámení nebo ne, tak určitě sousedka bude hrát nějakou hlavní roli jako svědek. Když se pan Navrátil rozhodne to nějak řešit, to napadení, protože bydlíte spolu, takže nerozhodne. No, vypadá, že jo. Tak si vás předvoláme telefonicky na to na místní oddělení, tam nám podáte vysvětlení a začne se to řešit tady s váma. Dobře, no. Na celém případu bylo paradoxní, že právě oznamovatelka nás volala na místo, aby se dostala do bytu a neuvědomila si to, že když se dostaneme do bytu, že se z oznamovatelky stane podezřelá. Může jistě stálo mnoho přemáhání policii přiznat, jak se věci mají. Teď už si ale snad může oddechnout. Jen při výběru další partnerky by měl být opatrnější. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.